Jako první návštěvu obecního úřadu pojali v Kobeřicích vítání občánku. My tady dneska slavnostně vítáme do života občanského naše děti, které se narodily v Kobeřicích v první polovině roku 2014. V letošní první polovině roku přibylo do počtu místní obce 10 chlapců a 9 holčiček. Oni dneska vlastně jsou tady poprvé asi na obecním úřadě, tak je tady chceme přivítat. Pro nové členy Kobeřici děti z místní základní školy připravili kulturní pásmo s krásnou ukolébavkou. Starosta obce pronesl slavnostní řeč a přání novým občánkům. Dovolte mi, abych vás jménem obce Kobeřice přivítal u nás na obecním úřadě s vaším nejcennějším pokladem, který na této zemi máte. Poté začali jednotliví rodiče se svými ratolestmi přistupovat k zapsání do obecní kroniky. Maminky převzaly z rukou starosty květinu a finanční dar. Vlastně kytička pro maminky, brindáček pro děti a obálka pro celou rodinu, hlavně pro děti teda. Paní fotografka zachytila občánky při jejich první obecní akci. Tak já bych popřál dětem, ať se jim tady na tom světě líbí, ať se jim líbí v Kobeřicích, ať jsou spokojené, šťastné a rodičům, ať jim dají tu správnou výchovu a i vlastně jim přeju zdraví, štěstí a rodinnou pohodu. Z Kobeřic Lenka Racko.